Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Dotvor Warhammer 2 a zašel let's play za Skaveny. Ano, jsme na tom bledě. Rohatá krysa se k nám obrátila zády. Ušáci elfáci zabrali hadí pobřeží, ještěrky zlatou věž, připlouvají další ušáci. A tři národy už dělají rituály. Z toho dva už to budou mít dokončený. Má cenu sesílat intervenci, já bych sesal teďka, chci vidět intervenci tu střední, ale asi nemá cenu, je zajímavý teda, že když sešlete jednu, tak už nemůžete jakoby víc, je zajímavý. Tady to asi nemá si myslím moc cenu, já bych seslal na Nagarond, to budou temní elfové, předpokládám. Jim vyhlásíme taky válku. Má to cenu teda vůbec takhle jakoby vyhlašovat ty války? Počkej, zrušíme intervenci, schválně. Můžeme s tím uzavřít mír, kde jsou lopé, nesně. Okej, no ale dobře, stejně oni nám jaksi moc jakože neublížej, tak jako je to asi úplně jedno, že jo, jestli jim vyhlásíme válku, počkej ne, jestli jim vyhlásíme válku nebo ne. To je asi úplně irrelevantní vyhlásit válku. Pořadí síly 2, to je asi tady roz. Zde přátelíme si tady všechny frakce hlavní. Kvíku, ty to teda vedeš, ale. OK. Tak, to jsou úplně někde fuč, to je jedno. Takže intervence se slána, já zkusím tady. Ne, počkej, neukrást technologii. A tohle. Zranit hrdinu 43%, to není špatný, zkusíme to, uvidíme. Ty vole, kolik tam bylo procent na ten kritický neúspěch? Pár procent? Myší koumák prostě má teďka blbej, fakt blbej, jako blbou takovou sérii kol, hodně blbou. Ach jo, no to je super. Počkej, já jsem poslal teda, na co jsem poslal tohodle joudu? Mají nastavený cíl? Nebo nemají nastavený cíl? Jak jsem to udělal? Nemají nastavený cíl. Počkej, víš, sobě. Já vím, že tam byly zmatky minule. Hele, víte co? Ne. Dostali ten cíl? Jo, dostali ten cíl. Dobrý. No to fakt jako na jedno kliknutí vůbec nefunguje, jo? Takže člověk kliká víckrát. A jak kliká dvakrát, tak to otevře diplomaci. No, provedeme asi obřad, hele. Generované potraviny, růst. Potřebujeme to. Veřejný pořádek. Jak jsme na tom? A zase nechci ty obřady úplně jako plítvat. Tady jsme na tom dobře, ale tady jsme na tom blbě zase. Ale jo, hele, provedeme obřad. Tak. Sice nás to zase stojí prachy. Šup. No, tady se musíme nějak vymotat. V plánu byla podzemní cesta, ale nějak se mi nedošlo úplně, že oni ty podzemní chodby nejsou skrytý, myslím, že. Jaký pocit? No, to je taky zrovna nepříjemný postavení z hlediska toho, že nemůžeme ustoupit ani a bude vyhlazena, když prohraje. Myslím, že je docela blbé, ale myslím si, že takhle spojený ty naše armády by neměly prohrát. Já to přepnu asi do normálního. Já myslel, že jsou z nějakého důvodu, že jsou skrytý, když jdou pod zemím. Jako ono to dává trošku smysl, že jako když jdete pod zemními chodbama, tak jste skrytí, ale evidentně ne. Rituál začneme až za chvíli, až budeme aspoň na našem území. Protože teď fakt ne. Co je tohle? Malekit. To je opravdu skvělej, dlouhý přesun, dramatický. Koukám, že naše intervence jsou tak nějak jako k ničemu.
protože stejně prohráváme. Jo, takže ani pětitisícová intervence je vám vlastně k ničemu. To nepomáhá, kamera stejně jde pomalu. Hrozný. Oni přijeli tam v obity armády, no do prkínka. Haha, to jsme na tom docela blbě, ale hodně blbě. To je docela, ty vole. Se mi nechce líbit tohle. Upřímně. Ano. Počkej. Jo, on blokoval a kritický neúspěch měl. Haha, nasrýka. Vydali jsme novou technologii. Dobře, budeme vyvíjet další technologii. Pravděpodobnost úspěchu přepadení, zkušenost pro verbování, to je dobrý. Rychlost zapojování ztrát, to bude potřeba teďka asi teda taky. No, takhle to je fakt blbý, protože budeme bojovat i s posádkou. Ta podzemní prostě nám dodá, jako dojdeme nejdál, no. Dojdeme nejdál. Já potřebuju několik věcí. Já potřebuju s nějakou armádou se dostat k těmhle s těm potopeným blbostem. Ale zkusíme to s tímhle s tím. Ten tady sedí, nic nedělá. Můžeš podzemní chodbou, je to rychlejší, no, není celkově, ale... On má... Ne, on má furt armádu tady. To není dobrý. Aby nás rozsekal. Jo, to taky není dobrý. Zpátky do sídla, krysáku. Jinak budeme rozdrceni. Sice je to nepravděpodobné, že by nadřazená rasa Skavenů byla kdy rozdrcena v bitvě, ale... Nebudeme riskovat, že? No, oni minule dokončili ten rituál, ne? Tak přece a nic se nestalo, žádná... Tady protichudný rituál dokončil. Dokončen, OK. A... Fénix Plameňovec. Jako, koukám, že... ta hra nám nedává příliš šanci na úspěch. Já to teda upřímně respektuji. S tím, že tady jsou ty elirenční nájezdníci, 3 regimenty. Regiment vozů, 2 regimenty těch... pařátů, který jsou upřímně ničivý proti Skavenům. Opravdu to je masakr. A na téhle mapě my nebudeme mít šanci moc velkýho přesunu nějakýho útoku skřídel zezadu a tak dále. Máme jenom 2 hlubinné hrozby. Nevidím to nadějně. Ustoupíme. Útočí jenom na samotného Kvíka teďka. Také ustoupíme. Jo. A teďka už ustoupit nemůžeme. Proč oni neustupujou na... jak se tomu nadává? Na stejný místa? Ten počítač? Jako k sobě, ty armády? To je blbé, no. To je blbé. To prohrajeme tohle. To nás elfové tady vymákli. Hodně dobře nás vymákli. Hej. Se obávám, že není sebevětší
šance, jak to vyhrát asi. Uvidíme, ale pochybuji. Tak skončí armáda Kvíka Hlavobera. Porozhlédneme se po terénu. Jo, a tahle mapa je zrovna docela, to se mi zdá, velká, ale není vlastně tady, oni jsou tady, tady, tady. Jo. Budeme mít výhodu boje v lese, nebo budeme mít výhodu v boji v lese, myslím, že určitě. A budeme mít výhodu asi boje tady i... na kopci. Takže hoši, poslední střetnutí s ušáky, mutanti ze stok, s netvořením ušáci Lurkova kopita. Dá se tady? Ne, to už je maximum. Ne, to je moc. Tak. Regimenty nočních běžců budou v lese působit. Už se jdou tady jako otáhnout. Tak. Tudu. Tudu. Kvíku. Jo, my nemáme ani koumáka, no, tak to je úplně v prkínku, ty kouzla. Ty kouzla by nám hodně pomohly. Jeho. Marový mnichy přesuneme takhle dozadu. Tak. Kde jste zač? Dobře, dobře, dobře. Kdo nám zbývá? Noční běžci. A... a všechno, no, my toho moc nemáme, takže to je v pohodě. Ach jo. Wow. Wow. Takhle by se mi to taky líbilo. Tady se nedá, tady prostě končí mapa už, to je... Ježíš, to je tak blbě tady. No, nejsou moc blízko, já musím dát na tuhle stranu spíš. Tak. Dobrý, no. Ty jsou hodně blízko, ty posily, to nemělo fakt cenu útočit. Naše šance, máme nějakou šanci? Máme opravdu mizivou šanci. Proti tady ušákům. Hlavně proti tomuhle, to je fakt smrtící tahle ta záležitost. Možná zabít jejich hrdiny. Oni budou čekat, co? Už o nás vědí? A
Zasypte hezky s prškama střel. Jaký mají dostřel oni? Oni mají sakra velký dostřel. Není fér. Stáněte se. Oni mají velký dostřel, to není fér, oni mají, my máme 70, oni mají 165. Na co mi střílej? No, ty vole, ten dostřel, to je masakr. A utočte na blízko. Zkuste se ukázat. A je potřebu nalákat. Oni na mě útočejí, ale oni jdou do obraného postavení, tyhle, to bych... Oni na mě nezautočej. A... Ne, přesunujou se, dobrý. Už mě viděli. OK. Tak fajn. Rychle se schovat. Jsme skrytí? Ještě ne. Teď jsme skrytí, dobrý. Změňte pozici. Tak. Pojďme toto zrychlit. Katapulty by se hodily, ty jo. Chaotitový, nebo nějaký takovýhle srandy. Jdou pomalu. Velmi unavení, ou. Kdo je velmi unavený? Všichni skoro, jezdci. To je fakt nefér tohle. To je fakt hodně nefér. Udělejte mi smažený křídílka z toho orla. Na Kvíka, jo? Ne, na Kvíka, kde je Kvík? Ne, zautočte na tyhle. Wow, oni je tady, vy to. Dobrý. Jsme na tom Kvíku. Pojď. Jo, ty tam furt stojí, oni prostě ty jednotky neposlouchají. Že jo, ty rozkazy. Pojďte. Nepotřebuju se dostat na nějakou dobrou pozici s těma. S těma našema elidožroutama. Tak. Problém je, že my nemáme jak moc úplně, jo, ty se tam nechají zmasakrovat ty noční běžci, protože prostě neposlouchají a čtyřikrát, pětkrát, šestkrát klikne člověk, ale e.
tohle to bude úplně trošku jako... A jak blbá pozice zrovna tady. Zautočte na ně, vy se přesuňte, vy útočíte zbytečně tady, dělejte sem. Sem. Poslouchejte sakra, co vám říkám. Vůbec neposloucháte. Tak. Morový mniši, sebevražedný útok. Jo, jedna skupina nočních běhců už jakože pochopila, že by mohla třeba zaútočit. Máme hlubinnou hrozbu za 5, 4, 3, 2. Pojďte na ně, jedna. Tak, sem. Tak, super. Vy jdete na blízko, to je paráda, kde máme ty plamenomečíky? Plamenový číci proti Fénixovi, to asi úplně nebyl dobrý nápad. Co je tohle, to je nějaký hrdina, že jo? Amon, kníže. Tyhle noční běžci se tady hustě držej, já jim snad pošlu regiment. Zautočte na toho mága, zautočte na tohle, kde seš, Kvíku? Kvíku, můžeš mi říct, co tady děláš? Zap ty pitový ušáky! A neštvi mě. Tak. Tady se bojuje, tady jsme trošku napadli, moroví mniši. Tady útočí na ty lučišníky. Tady jsou další dva regimenty. Tady myslím, že bude do... noční běžci už to zdávají. Nezdávejte to, přichází pos... Nepřichází posily, tady narazili na... toho pitomýho čaroděje. A z toho se nevyhrabou už 10 sekund. Tak, tady máme ještě jeden regiment celý. Co to je? Požírači uší. Pojďte. Ještě tam pomoct. A... kde máme naše... Zautočte, zkuste zautočit tady, pomoct morovým mnichům. Vy zautočte na ně stále. Vy stojíte, nic neděláte, zautočte na ně. A zautočte na ně i ze zadu, takhle, dva regimenty. Paráda, kde jsou druzí zlobři? Zde, útočí? Zase nějaký hrdiny, dobře, kdo to zdrhá? Flusanci, klanoví krysy, jo, v pohodě. Tak, hlubinná hrozba. Jsem říkal, že by mohla přijít odsud. Tak. Požírači uší. Se tam statečně... Tankolovi vrazy... brzy zemřou, ale statečně bojují. Tak. Dobře. Tady ty vozy mě trošku štvou. Kvíku, kde seš? Tady seš, Kvíku. Kvík to docela dobře řeže. 28 teda zatím jenom. To ještě nebudu používat. A nebo jo, použijem to. Najel do nás vůz. Dobře. Tady se to vyvíjí celkem OK. Kde máme ty naše zlobry? Zlobři to kosí teďka solidně. Klanoví krysy tady bojují proti střelcům. Požírači uší se snaží pomoct nočním běžcům. Zautočte na ně! Tak, škrečky mrchožrůtí se tady zasekli a bojují s Edenem, s nějakým hrdinou, s čarodějem. Je docela štve, že ty naše regimenty jsou tady takhle. Kde jsou další noční běžci? Tady, jsou poměrně nevyužití. Mají ještě nějakou munici. Pojďte. Tady třeba, tady je nějaký celý regiment. Pojďte na něj, pojďte na toho parchanta. Tak.
O, dobrý, požírači uší dorazili. Snad ještě nočním běžcům jsou nepojmenovaný. Takže jsou nepojmenovaný. What the hell? Ty byli pojmenovaný. Zvláštní. Co to je za šklanový krysy? Má nějaký super bonus, nebo co se děje? Kolísá úplně. Ale zahnali je, nebo spíš se zahnali navzájem ty jednotky. Tak rychle, koho tady máme? Moraví míchy, super. Ty to tady vyřešili teda krásně. Hele, zlobři, nestůjte a útočte. Druzí zlobři, bojujete furt s tím čarodějem pitomým. Já si myslím, že si můžete stáhnout a začít bojovat proti nějakým regimentům. Válečníci se srocují. Kdo? A noční běžci se vrátili, tankolovi vrazy se nevzdávají, zpátky do útoků. Ej, pomoc požíračů uší výrazně zvrátila pravé křídlo, nebo vývoj na pravém křídle. To je Lipyho špinavá banda, Lipy do protiútoku, Kvíku, zautoč na ně, na nějakýho hrdinu, tady tohle šmejda, to Amuna, ten mě tam docela začíná trápit. Znetvoření vyšáci, vpřed. Házeči šutrů, vpřed. Ne, házeči šutrů, zastavte tyhle ty šmejdy. Povražděte je všechny. Snaží se uprchnout z boje. Ha, ha, krysáci je zabijí. Huhaha. Tyjo, tady je mrtvých krys. Chudinky. Tak, koho tady máme ještě? Pojďte, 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 pojďte. Můžeme seslat klanový, ty, sakra, hlubinou hrozbu. A moroví mnichy tady začínají drtit. Ty šmejde jeden. Moroví míši stáhnout do lesů. Vy, útok, sakra, nezastavujte se do prkínka, zbabilci, kdo zase prchá, moroví míši? Ne, moroví míši, sakra, nemůžou prchat. Ko tady máme celou jednotku požíračů, dobře, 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 vy byste mohli zautočit na tyhle sty. Tak, hezky vpadnout dozad, noční běžci, já vím, že jste asi pravděpodobně už unavení, velmi unavení, ale naběhnete, protože ze zadu jim jdou lidožrouti, tvičoviny na žranci, ten skok, prázdno, haha, zapte je, všechny pobijte ušáky. Tenhle šípomet furt funguje, jo. Tohle je fakt blbý, že oni se objeví a stojí a nic nedělají, to je dementní, jako upřímně, fakt. Jdeme. Myslím, že se můžeme vydat asi... Kde máme Kvíka? Tady, Kvík. Kvík zabil toho jejich Amona, toho knížete. Přičemž zabijáci elfů by se mohli vydat semhle, tady jsou ještě nějaký regimenty, tady je ten Eden. Dobře. Tady jsme to vyřešili. Zautočte na ně, požírači uší. Šíriči, zautočte na tohle. Noční běžci, zautočte na toho hrdinu. Kolik mu zbývá? 132. Pojďte, zapte ho. Ty, Kvíku, běž na ně. Tak. Tyhle dva regimenty... Pošleme vpřed. Vpřed. Ty zdrhají lučišníci, ale ještě tam je ten regiment tělen z těch parchantů. Tak. Tady to vypadá, že bychom ho mohli zabít, toho šmejda. Dopředu! Statečné krysy! Se mi nelíbí. Ale se mi nelíbí vůbec. Zapte ho. 71 už má jenom. Vítězství! Sláva rohodné kryse! Sláva rohodné kryse! Největší ze všech velkých taktiků zvítězil.
Zapte ušáky! Zapte všechny ušáky, povíte! Plemenice pro každého, kdo zavije ušáky! Ano, ano, rohatá krysa stála při nás. Výborně, těsné vítězství. Přišli jsme o dva regimenty. Vypadá to tak, že jsme o dva regimenty přišli. Kdo se nejvíc vyznamenal? No tak nějak všichni. Koukám, Kvík to tam dobře řešil. No, plamenomečníci zase nic. Jakmile člověk má bitvu v lese, tak je to prostě marný. Tak je to prostě zabitý s nima. Těsné to vítězství. Kolik jsme získali jídla? 9? Dobře. Přišli jsme o jeden regiment. Nepřišli. Kolik máme teda? Kolik to je? 7, 14... 18. Přišli jsme o regiment. Měli jsme 20, ne? Přece. Koumák je 19 a jedno, nebo jsme měli 19 jenom. 5% není mnoho, dvě jídla je super. My jsme pozabíjali skoro všechny regimenty. Hlavně všechny jezdce jsme pozabíjali. Dva hrdiny jsme zabili, třetí skoro zemřel taky. Jo, dobře, tisíc mě láká, ale nebudu moc doplňovat, otročíme. Ta druhá, co útočila s tím, dobrý. Takže, se stahujou, krása, jo, prostě ta jedna armáda, ten počítač tu jednu armádu, počítač tu jednu armádu stáhl. No teď je to zbytečný, teď tam neutoč už zase, to je hrozný, chudák klan tvůrců, já ho posílám doleva, doprava, ach jo, ale teď bude muset jít doleva. Jo, ten počítač mě... Musíme na něj... No, dobrý. Dobrý. Počítač mě stáhl odsaď sem s jednou armádou a s druhou sem. Prostě nesmysl, jo. To je... Jako schválně to rozdělí a... Prostě... Mě štve tohle z toho. Umožní uniknout z kontaktního boje, no prosím pěkně, to je to, co jsem potřeboval. Zkušené jednotky, to je dobrý, ale úplně asi ne. Dáme tohle to teďka. Tak, rychle se stáhnout do Teotiquy. Tak. Run, fools. Tak, příští kolo budeme víceméně doplněni. Já bych potřeboval ještě naverbovat 4 kola, no to je úplně marný. 4 kola. Klan tvůrců. Halejte se. Já vím, že jsem vás poslal tam, ale prosím pěkně. Pa. Oni nejsou ve válce. Neříkej, že nejsou ve válce. To mi neříkej. Oni fakt nejsou ve válce s nima. What the fuck? Approach emissary of the Council of 13. Speak demands. Never. Počkej, jaká byla nižší? Aha, fuck. Proto to nešlo.
master of seers. I have friend who wishes to see. Teď nechce ani tu, že jo? Teď nebude chtít ani... jak se tomu nadává... Konfederaci. S Tlakvou. Uzavřeme mír s Tlakvou, jestli to půjde. Dobře. Aspoň jedna frakce. Má mír se mnou. To je prostě, já nevím, proč oni tam dávají možnosti obchodování k těm Skavenům, když stejně jak nemůžeme obchodovat s nikým. Zbytečně láká. Můžeme zbourat tuhle budovu. Tak, no, tady mě hezky teda sejme, to je blbé, ale ty máš co v armádě? Přemýšlím, že vyhodím a naverbuju. Naverbuju krysí zlobry, dva regimenty. Ne. Otroky vyhodím, sakra. Pokud to zmenšování přeče než přeče... Aha, okej. Mi neříkej, že vyhozením otroku přijde o věrnost, to by bylo teda fakt hloupé. Co můžeme ještě naverbovat? Škoda, že to je šedý, já chci vidět ty. Mihotavý běžce. My máme mihotavý běžce už. Tak. Klonové krysy. Dobrý. Jo. Já myslím, že tohle bylo všechno. Ježišmarja, už jsem tu epizodu dávno chtěl skončit. Zapomněl jsem na to, po bitvě už měl být konec. Každopádně, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer, začal let's play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.